Všichni je dobře známe. Domečky si dělají z hub, nosí bílé dupačky. Jak prosím? A každý je úplně jiný. Jsou to umělci, hráči, strašpitlíci. Občas trpím modrofobií. Mrzouti, stydlíni, zvědavci. Co pak se to tam děje? Ale jedno mají všichni společné. A sto. Všichni jsou to kluci. A teď kliky na jednom prstu. Raz, dva. Až na jednu výjimku. A to je šmoulinka. Podpatky. Ale je něco, co o nich nevíme. Před dvěma dny jsem viděla někoho, kdo vypadal jako my. To není možný. A našla tuhle mapu. Co když nikdy nebyli sami? Pokud tam někde žijí jiní šmoulové, musíme je najít. Co když ta zapomenutá vesnice fakticky existuje? Zapomenutá vesnice? Co to plácáte? Co pak se to tu děje? Do toho ti nic není, slídile. No, tak nic. Poumáku! Siláku! Nešiko! Ten poplete i tohleto. Jsem nešikovný za světla, natož když je taková tma. Nečekal bych, že najít tu vesnici bude taková fuška. Nikdo nesmí sníst všechny svoje zásoby. Já právě všechno zbodnul. Je to bezpečné? Už nejsme ve šmoulí vesnici. Páni. Již letos. Zapomenutá vesnice, vyrazíme si na výlet. Udělám na ně a hodně na to. Nebojím. A já udělám. Vstupte do tajemného světa. Myslím, že se mi ty zásoby vrací. Co je k smíchu? Nic, jenže i tvůj zadek špatně vidí. A uvidíte šmouly. Musíme najít tu vesnici dřív než oni. Na kanále! Ach jo. Novýma očima. Nechceme vám ublížit, hledáme zapomenutou vesnici. Co to? Protože začínám vyšilovat! Šmoulové, zapomenutá vesnice, plně animovaní ve 3D.